de bambus. Teda, stanula u dalšího videa. Já vím, můžu nebylo žádné video, ale měl takový menší háček. Uvízl jsem pod televizí. Trošku trapas, co? A teď se určitě ptáte, jak jsem se měl o Velikonocích. No, moje pomlázka dopadla asi... takto. Moje dlouholetá pomlázka, kterou nosím od 5 let, se trošku polámala a spadly z ní všechny mašle. A teď vypadá trošku jako anální kolík. Trošku trapas, co? Ale to je jedno. Když už jsme načali ty trapasy, tak se o nich dneska můžeme bavit. Prvně si ho definujeme. Trapas je situace, kdy uděláme něco směšného a tím se zesměšníme nebo ztrapníme. My tady uvedeme teď pár příkladů. Tyto trapasy jsou z mé hlavy, které mě napadly, když jsem nad tím přemýšlel. Takže nebudou nejčastější, ani se mě nestávají teda většinou. Prostě ty mě tak napadly. Začneme takovým zvláštním. Lezo si říká, že to asi trapas není, a když si uvědomíte, tak mě to jako trapas připadá. A to mluvění s malými dětmi. Ty jsi s ním ale krásně napapal. Ty jsi udělal ale velký pubek. No šikovný, úplně krásný. Čuču, ty jsi ale hezký chlapeček. No. Vidíte? Ale ztrapnit se můžete i tak, že si dáte sluchátka do uší, osolíte to na plný koule a neuvědomíte si, že vaše okolí neslyší tu hudbu, kterou vy slyšíte do sluchátek. Ano. Co? A pak vás budu mít za debila, no. Ale velký trpas je taky, když se všichni něčemu smějí, ale jakmile něco řeknete vy, tak je nejenom úplně trapné ticho. A normálně vypadá jak pytel brambor. A neměla vlasy. Nebo se můžete taky ztratit tak, že se budete chtít prostě pocítit, jaký jste nečí kýmzy, a pak se vám to nepovede. Pomůže mi někdo nahoru! A budete ještě zamáčky. Ještě tam mám trapas, který se často stává jednomu youtuberovi, a to je Vidrail. Protože točí v lese, tak tam chodí lidi a pak, jak by řekl, je za největšího šulina. Tohle bylo všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět další videa ode mě, tak nezapomeňte dát odběr a napište mi do komentářů váš největší trapas, nebo ten nejsměšnější, anebo napište, jestli se vám nestal nějaký trapas, který jsem tady jmenoval. Já se s vámi loučím a zatím... Čuču. No, usmějte na tetičku. A já jsem tetička, hovno ty.